Jú, ty jsou velký. Jú. Ne, prasklý hrníček. Ne, prasklý ucho, to už slyším, jak to. Zabalený to je, ale stejně. Ne. Pane bože, já mám smůlu. Ne. Ten druhý je aspoň v pořádku. Taky ne. Ty vole, to cítím, jak to rachotí. Ty vole. To je úplně se to rozpadlo. No ty kráso.